A ten vám strašne pripomína tá grimasama. Má taký grimasný, ty víš takové, ty z nich, ty to je, jak toto. Musíš vyskynúť okamžik, ako, jak ona má úplne... Ale ty máš tiež takové. Že? Jo. Mm-hmm. Čo robil Jozef? Ja viem. Jen si neužili ani dva. A Lukáš si ho už nebude pamatovat, ale Adam si ho pamatuje. A tak, jako ho pamatuje, ale to nepamatuje. On je ještě maličký. Pobybnout spolu, že jsem malý, jo. To nevíš. Kupinku, vezmi ještě. No tak fotky má. Možná si vzpomene, já nevím. Asi ne, že?